Přeji vám krásný den, milí přátelé, a vítám vás ve třetím díle povídání o písemném odčítání. Jsme ve třetí třídě a dneska si vysvětlíme, jak si poradit s tím, když při odčítání musíme překročit desítku. Takže pojďme na to, zase používám prsty, abych pomohl těm slabším počtářům. Tak jdeme se na to podívat. Já nejprve napíšu příklad, který už umíme. To je 67 například minus 23. Tohle jsme už počítali. Tady si říkáme, začínáme vždycky dole a říkáme si 3 a kolik je do 7? Mám už 3, 4, 5, 6, 7. Přidávám 4, napíšu 4 a pokračuju dál. 2 a kolik je do 6? Dvojku mám. 3, 4, 5, 6. Přidám zase 4. Výsledek byl 44. Ale co když příklad vypadá takhle? 61 minus 28. Když budu teďka, samozřejmě začínáme zase tady dole, když bych chtěl počítat jako předtím, tak si řeknu 8 a kolik je do 1. Jenomže to nepůjde, protože jednička je menší než 8. A tak si místo jedničky řeknu 11. Já si tam jakoby přidám jednu desítku dopředu a ptám se 8 a kolik je do 11, se ptáme. A počítáme jako vždycky předtím, čili mám už 8, 9, 10, 11. Do 11 jsem přidal 3. Tu 3 zapíšu, ale protože jsme tady používali 11 místo jedničky, tak já jedničku, podobně jako u sčítání, zase přidám tady k té dvojce. Takže tu jedničku dám sem, budu mít 2 a 1 jsou 3. A kolik je do 6? 3, 4, 5, 6. Přidám 3. A výsledek je 33. Takže, když to nejde do jedničky, musím dát 11, přidám jedničku sem a počítám dál. Je to trochu podobné jako u písemného sčítání, když tam přidáváme vždycky tu jedničku dole. Tak zkusím ještě dva příklady, abychom to trošku procvičili. Napíšu například 73 minus 39. Podtrhnu a počítám. 9 a kolik je do 3 nejde. To znamená 9 a kolik je do 13 si řeknu. A počítám. Mám už 9, 10, 11, 12, 13. Musím přidat 4, abych měl do 13. Přidám 4. Ale tu jedničku musím zase dát tady dolů. Takže mám 3 a 1 jsou 4. A kolik je do 7? 4, 5, 6, 7. Přidám 3. To znamená, že výsledek je 34. Zkusíme ještě jeden příklad. 82 minus 47. Podtrhnu. Tak 7 a kolik je do 2 nejde, tak si řeknu do 12. 7 a kolik je do 12? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Přidám 5, abych měl do 12. Jedničku přidám tady k té 4, to znamená, bude to jakoby 5, si myslím. Ne 4, ale 5. A 5 a kolik je do 8? 5 už mám, 6, 7, 8. 3 zbývají do 8. Výsledek je 35. Tak, vysvětlili jsme si tohle počítání s přechodem desítky a ve čtvrtém díle si procvičíme 7 příkladů. Zatím se mějte moc hezky, přeju hodně úspěchů a naschledanou.